Vzdělávací projekt Amerického centra a České kosmické kanceláře Do kosmu s Krtkem začal na západě Čech v Karlových Varech v krajské knihovně, kam ve dvou skupinách přišlo na setkání s maskotem astronauta Andrewa Feustla více než 200 dětí ze 4. a 5. tříd karlovarských základních škol. Byli tedy první, kteří si mohli připomenout pohádku autora Zdeňka Millera Krtek a raketa a poté diskutovat s expertem na raketoplány Milanem Halouskem z České kosmické kanceláře. Dalšími zastávkami projektu pro školáky, který má popularizovat mezi českými dětmi astronautiku, budou Pardubice, Brno a Praha. Děti v Karlových Varech tedy jako první popřáli Krtkovi a Andrewu Feustlovi šťastný let. Jak se vám program líbil? No, bylo to úžasný, protože já si myslím, že Krtek klasika, že jo, pohádek pro děti, takže tahle ta přednáška o tom, jak Krtek teda cestuje do vesmíru, jsem strašně ráda, že se to připravili a myslím si, že i velký poděkování teda krajské knihovně, která umožnila tady prostory a ještě jednou díky, že jsme se mohli přijít podívat. Tak já jsem velice potěšená, že mohu jménem Krajské knihovny vyjádřit potěšení, že si Americké centrum vybralo právě naši knihovnu a tento velice zajímavý program Do kosmu s Krtkem mohl odstartovat dnes právě tady u nás. Takže moc děkujeme a těšíme se na další spolupráci.